Hlavním cílem ruské ofenzivy směrem na Pokrovsk je získat kontrolu nad městem Pokrovsk a přerušit dálnici T0504, která zásobuje ukrajinské jednotky bojující u Torecku a Časivěru. Pokrovsk je klíčové město uprostřed fronty v Doněcku, protože se tam zbíhá šest hlavních dálnic a několik železničních tras. Kdyby rusové Pokrovsk obsadili, ukrajinské zásobování by muselo využívat delší cesty, buď menší silnice přes Petropavlivku, nebo přes dálnici kolem Iziumu. Ukrajinské síly by tak nepřišly o zásobovací trasy úplně, ale prodloužily by se jim o 30 až 90 kilometrů a závisely by víc na jedné jediné cestě na severu. Aby Rusové Pokrovsk a dálnici T0504 dobily, soustředí se na dvě hlavní taktické operace. Za prvé chtějí prolomit linii Novohrdivka-Hrodivka, obsadit Mirnohrad a dostat se až k předměstím Pokrovska. Za druhé se snaží prolomit jižní obranou linii u Selidova, Ukrajinsku a Hirniku, aby rozšířili svůj výběžek a eliminovali hrozbu ukrajinských protiútoků. Institut pro studium války považuje tyto dva kroky za klíčové, než se rusové pokusí o plnohodnotnou ofenzívu na Pokrovsk. Ukrajinský vrchní velitel Oleksandr Syrský 29. srpna uvedl, že nejtvrdší boje probíhají právě v těchto oblastech Rusové útočí až 60 krát denně s až 250 vojáky a obrněnou technikou na jednou, přičemž na ukrajinské pozice střílí velké množství dělostřelecké munice. Rusové se snaží vytlačit Ukrajince z polí u Nevelského, aby co nejdříve eliminovali hrozbu jejich protiútoku. Potřebují přesunout své dělostřelectvo hlouběji do výběžku, aby mohli podporovat útoky na západ a udržet si ofenzivní tempo. Záběry z dronů už ukazují, jak se o to pokoušejí, ale často je velice rychle zlikvidují ukrajinské FPV drony. Pokud by se Rusům podařilo ukrajinský výběžek na jihu zničit, mohli by posunout své dělostřelectvo ještě dál s menším rizikem a spustit tak intenzivnější dělostřelecké útoky. Likvidace ukrajinského výběžku by také zabránila Ukrajincům ohrožovat ruské zisky a že jejich ofenzíva skončí. Institut pro studium války navíc uvádí, že rusové doufají, že jejich operace na jihu budou podporovat probíhající útoky z Doněcku na Kurakov. Útok na výběžek u Nevelského by vyžadoval rozsáhlé opakované mechanizované útoky. Zdá se ale, že rusové ztrácejí schopnost takovéto útoky provádět, hlavně kvůli velkým ztrátám obrněnců během bojů o Pokrovsk i při jiných operacích dřív během roku. Ukrajinci si udrželi tyto pozice od pádu a a jsou skvělí v obraně proti velkým ruským mechanizovaným útokům, Což ukazuje, jak Rusové v tomto směru váznou. Proto se Rusové snaží vytvořit tlak obchvatem, aby přemohli ukrajinské obránce a donutili je ustoupit. Jak víte, Ukrajinci měli v této oblasti problém s velkou nerovnováhou sil, špatnou komunikací mezi brigádami a prapory na frontě a nedostatkem vedení od taktické skupiny. Nedávno na frontu u Pokrovska dorazilo ukrajinské vrchní velení, aby tyto problémy řešilo a stabilizovalo situaci. Jak určitě víte, Rusové utrpěli těžké ztráty při své intenzivní ofenzívě na Bokrovsk. Britské ministerstvo obrany uvedlo, že denní ruské ztráty vzrostly na téměř 1200 vojáků denně, což potvrzují i závěry neúspěšných ruských útoků, a toto číslo je jen trochu nižší než oficiální ukrajinské odhady. Pravděpodobně právě kvůli těmto vysokým ztrátám a přímému zásahu ukrajinského velení neudělali rusové žádný významný územní postup už skoro týden. Ruští a ukrajinští vojenští analytici hlásí, že Ukrajinci přesunuli bojeschopné jednotky do této oblasti a dokonce provádějí omezené protiútoky na zranitelná ruská postavení. Rusové si často udržují ofenzivní postoj a neočekávají náhlé útoky Ukrajinců. Díky tomu se Ukrajincům podařilo udržet Rusy mimo chaty východně od Celidova a znovu získat kontrolu nad Krasyfia. Zajímavé je, že záběry ukazují, jak ukrajinský tank využil zničené ruské obrněnce po neúspěšném ruském útoku k zatarasení cesty pod železničním mostem u Selidova, aby stížil budoucí ruské útoky. Zpomalení ruského postupu při ofenzívě na Pokrovsk nejspíš znamená, že se tato operace blíží ke konci. Ale není pravděpodobné, že by rusové vyčerpali všechen svůj ofenzivní potenciál. Budou muset své útoky zastavit nebo hodně omezit, aby se přeskupili a přesměrovali, což už možná dělají. Po reorganizaci se pravděpodobně budou moct soustředit jen na jeden strategický cíl. A nejspíše si vyberou ukrajinský výběžek na jihu, protože představuje velké riziko pro jejich současné a budoucí operace v oblasti. Stráta tempa a období reorganizace také Ukrajincům na frontě poskytne odpočinek a čas na přeskupení a zpevnění obrany. Institut pro studium války uvádí, že v širším měřítku už Rusové nejsou schopni bojovat v plné síle kvůli rostoucímu nedostatku sil a vybavení. Jeden mobilizovaný ruský voják, který bojuje na Ukrajině už více než 23 měsíců, uvedl, že ruská veřejnost už o válku ztratila zájem a nechce přijmout velké ztráty nebo další mobilizaci. Ruské síly se proto musí spoléhat hlavně na zbytky své pravidelné předválečné armády, mobilizované vojáky. A na velké finanční odměny, aby přiměli dobrovolníky z chudších regionů podepsat smlouvy a bojovat na Ukrajině. Ruská armáda dokonce nasadila nekonvenční jednotky, například stráže vojenských, leteckých nebo jaderných zařízení do bojových operací v Kursku. Ruská vláda nedávno rozšířila nábor i mezi vězně a bývalé vězně, aby jim umožnila připojit se k armádě navzdory jejich trestnímu rejstříku. Navrhovaný zákon by odstranil nutnost, aby ruská vláda musela zločince amnestovat za vojenskou službu, což je doma značně kritizováno. Ruský vojenský bloger tvrdil, že kvůli tomu jen jeden pluk ze tří v divizi, což odpovídá asi 10% ruských jednotek, je schopný úspěšně vést ofenzivní operace. Celkově mají rusové v ofenzivě na Pokrovsk dva hlavní strategické cíle. Prolomit ukrajinskou obranu na severu a dostat se do Pokrovska a eliminovat ukrajinský výběžek na jihu u Nevelské. Kvůli přemrštěným ruským ztrátám a zásahu ukrajinského vrchního velení byly však ruské postupy zcela zastaveny. To donutí Rusy k reorganizaci a přehodnocení jejich přístupu a poskytne Ukrajincům čas, který potřebují k tomu, aby se vzchopili a zorganizovali silnou obranu. Pravděpodobně skončila doba, kdy Rusové mohli snadno získávat území a nyní budeme svědky toho, jak Rusové podnikají nákladné útoky, aby dosáhli pouze marginálních územních zisků.